Takže, dneska nejsem po dlouhý době jak ve Play, ale jsem na serveru jménem Fair Games. V tomhle videu to bude vlastně něco jako pack folder, když on to je vlastně pack folder. Inspiraci jsem si teda vzal od Xerona. On je to jako takový sám o sobě jako největší můj vzor na YouTube. On tam hrál Bed Wars, ale taky hraju Bed Wars, takže jo. Dostavím rovnou postel. Jo, jasný. Jako první pack máme Dynamic Duo, což jako Dynamic Duo patří je to jeden z mých nejlepších asi packů, který mám, protože vždycky se mi líbil. Ten armor mi tam přijde jako takový zajímavý oproti ostatním packům. A teď mám takový dojem, že tam ani na postel nebudu. No vlastně, já to viděl, že tady ta postel nikam nebude. Jo, aspoň jsem si šel tady pro goldy. Já si koupím tohle. Možná si koupím žebříky, ty můžu dělat nějaký epický klače. Jo, ono je taky zajímavý docela, kamo, že hrajeme ty 3v3v3, nebo co to je, a jsme tady jen 4. To je taky docela. Jo, ne, dokonce 2 už jen. No, jsme tady 4, ale z toho už jen 2 máme postel. To je výborný. Já jdu zase zpátky. Kam teď ještě spadnou, teď to je kompletní. Bude víc těch dílů, protože jasný. Víc těch dílů, třeba typu cca třeba tak 2, 3. Možná, no jasný. Na to zapomeň. Čau. No nebo že já teď vzdechnu taky možnost. No ne, dobré, tak ne. No možná by bylo jako fajn si našetřit nějaký věci. Iron Sword. No taky mám ještě takový dojem, že možná půjdeme do další hry, protože jako tohle bude hodně krátký, mám takový dojem. A on to asi dojem ani nebude, protože on to bude real fakt. Tamto člověka, jo, tady to je ten člověk, a cože má ještě dia věci, tak už, no jasný. Kam 2 nedám, ty vole, to budu muset nějak fajnově uhrát, a já nevím jak. No čau. Kamo, teď musím udělat kam nějaký epic clutch. Zdechni. Díbek docela zmatený. No dobře, tak kámo, tak ty vole tohle. To dám do nějaký epic montáže, ale já nevím, já se možná dokoupit geply, protože taky jako není zrovna zlej nápad. A rovnou si upgradenout i nějaký věci. Změním pack. Takže jako další pack tady máme Huawei. Nemyslím zrovna ten mobil, ale to. Tenhle pack se mi nikdy moc nelíbil, hlavně ty meče, ty mi přijde fakt jako strašně takový debilní. Já fakt už mluvím jak Xeron, kámo, už musím přestat. Kámo, jasný, oni se jdou pro další várku, tak jdem na to. Ale ne, že bych musel zase vyfajtit 2v1. No jasný. Já mám ty 3D vlastně, abych se mohl vrátit ještě. No ne, dobrý, neschodil mě. Já vím, on půjde, ale já vím, že on půjde, ale... Jo, aspoň ten protection. Ale ne. No ty vole, no dobrý, oni se jdou k červeným, tak já si koupím fireball a všechny zkusím odpálit. Už normálně nebudu dávat, jestli je zabiju zase. Ale ne, ty vole, uklidněte se. Jo, oni mají fireball, já to vím, že mají fireball, jasný. No jasný. Klidně se. Já s vámi uvidím, jak už půjdu. Ale baby, vole. Co zkoušíš? No dobrý. Tak zabil jsem jednoho. Ať mi aspoň jde kamo na bedku, to je komplet. Item shop. Ale už jí halo, vole, jdi někam. Týpku to musíme ho rychle vyřešit. Ahoj. jak supelek. A ono třeba tady tohle je lepší kam ještě jak to, ten Hypixel, protože tady vole. Aspoň není ping milion. No, co zkoušíš? Takže jako další pack tady máme Telekio a... Počkej, Telekio a Blue Dev, dobrý, nevím číst. Tenhle pack za mě je docela v pohodě. A doufám, že ke mně nepůjdou mezi tím, co tady budu nakupovat. Tak já zkusím sundat, já se dám radši do česky ty goldy, jestli má nezdechnu. Ty žebříky, ne? To je nápad, kámo, jdi si pro emeraldy.
A kam se jdu možná pro emeraldy. Na mid. Si koupit nějaký lepší věci. Proto mám takový dojem, že s tímhle nedám. A pokusím se hlavně vyhrát aspoň. Oh shit, oni docela vypadají jako zajímavě. Dobrý, aspoň něco se povedlo. Jdu to. Počkej. Jo, oni tam jsou oba dva. No tak to se mi nebo... Já mám nápad, já se koupím invisibility a zničím jim to. A teď problém, jestli se mi to vůbec podaří. Protože ta inviska to je taky docela zajímavý nápad někdy. V nějakých případech. Vlastní. No, teď bych málem spadl, to už bych byl jako fakt nešťastný. Tak já si teda... Invisibility. Ne, říkám, že mi tady vele není ani ta inviska. Prosím. Jo, dobrý. Invisibility. No, mám tady italský server, tak to... No čau. Docela drsnej. A teď zdechnu s tím, že? No, nebo ne. To se docela povedlo, kámo, jako týpek na to, že... Má vole lepší věci 3krát. Tak... No taky možno, že si... jo, tamhle, aha, kámo, ty seš fakt nenápadnej týpku, vůbec tě nedivím. Nedivím, no jasný, já už taky mluvím jak šašek. Ach, to zase dopadne, bože. Pojď, kámo, ještě ať to je kompletní, tak mi můžeš rovnou pálit fireball. No ne, vole, vůbec tě nevidím, týpku, vůbec ne. Taky možnost. Choď pryč, satan možná, kámo, satanismus. Aj, no tak to ne. Jasný, oni se tam domluvají, na něčem mi se nelíbí. No čau, vypadni. Aha, nechápu, jak jsem tohle Zdechni. Tady něco zkoušíš. Kam nechápu, jak jsem tohle přežil. Já mám tu invisku, ale už nemám giply, to je taky na hovno. Pojď, invisku pij. Takže jako další pack tady máme EUM 3, je to Riven, protože ten Reels jsem normálně nenašel. No teď jsem docela vyklepaný z toho, jak mi dal teď nakládačku, bych řekl normálně, kámo. Si mě udělal, kámo, jak nakládaný párek. Třeba. A ono, kámo, jestli tohle bude docela trvat jako na dlouho, no. Tahle hra. Já si jdu ještě upgradenout věci nějaký, to je why not. Team upgrades. No dobrý, mám to protection 2, ale už kamo, fakt jakože. 2, jo. Vlastní Pepo. Ale ne, to se mi nelíbí. Mám ještě zkusit podkopat. No se to povedlo. Ale už do prkínka. No, myslím si, že je jako jasný, že mám pobec. Tím myslím fakt jako, že myslím. No jasný. Jdi kam.